8, 7, 6, 5, 4. Startovala nám první finále, první Ačkové finále dnešního dne. Už se tam někdo potálí, ale to prostě patří. Já jsem zvlačit opatrně první kola čeká Marce. Za ním Vašek, až trojka trojce. Tomáš se nám propadl až za Hudicavar. Pořadní poprvní Marek Šilek, Václav Sužák, Aleš Tvíka, Jan Valhavze, Jan Kolarek, Tomáš Kotýnek, Kamil Kozia, Marek Pavel Dostál. No a na čele máme směru, tam máme na čele Vaška. Vašek vede před Markem. Marek to tam ale zkouší poslat to tam Marku Zdišky, prosím tě. Tam bojovali o... Tak Vašek teď pochybuje až za Aleše trojku, tak Marek má zvyklý. Dobrý, jeď Vašku, to nebyla trojka, pa? Jak už je vedle tebe, nemůžeš to zavírat. Sorry, ale... Máte na sobou Marka, jo? Marek Šilek, Aleš Tuzík, Václav Sužák, Jan Valkhause, Jiří Hlava, Kamil Koziel, Pavel Dostál, Jan Kelarek, Tomáš Kotýnek, Marek Těžký. Souboj o druhé místo pokračuje, ale už nechce na trojku. Deset.
jak to mám teď rozložit. Marek Těžký, konec. Pavel dostal 9, 8, 7, 6, 5, 4. Pořadí po první minutě Marek Šiler, Tomáš Pohlíček, Aleš Týka, Václav Křižák, Jan Valkhauser, Jiří Bulava, Pavel Dostál, Jan Galavek, Marek Těžký, Kamil Kozíl. Po druhé minutě Marek Šiler, Tomáš Kolínek, Pavel Dostál, Jiří Bulava, Aleš Týka, Václav Křižák, Jan Kralarek, Jan Valkhauser, Marek Šiler, Kamil Kozlík. Thank you.
starty o sedmou pozici Jirka s Honzou. Tam jim dá ještě šanci i Marek, který se teď převrátil po druhé, takže myslím, že to po šestou pozici. Marek Těžký, Jiří Slava, Tomáš Kotýnek, Kamil Kozlov.
Thank you.
byl v Buzeku nebo co? A bylo to na celé dvě vteřiny, kdy tam Marťa stalo, že udělá nějaký pravidlo. Martin vystřízný dělal už konečně. Ale máte tady za sebou Marťa Stama v Ruci Lepce a Marek Kulika má stali s pardon na thank you.
časový vrchní. Saďko, 6, 5, 4, 5, blíž, 4. Tam došlo k pohybu na startovním vystartovním procesu. A jo, dostane pohuště. Marek nakonec přijde Martinovi celkem pořádný kus na trati.